Justino, jsme tady dneska na představení podzimního programu televize Prima. Objevíte se i vy v nějakém pořadu Primy? Uvidíme, je to ještě takový nejspíš ano, ale ještě uvidíme v jaký roli a jak to budu jak budu vypadat. Uvidíme ještě, no. Jak se cítíte vlastně před kamerou? Vy jste hrála i v Zoo? Já to miluju být před kamerou, jako mě to prostě hrozně baví naplně, takže to miluju. Zkusila jste si i divadelní herectví, nebo právě jenom jako tu kameru? Zatím jenom kameru, ale taky divadlo mám hrozně ráda, takže doufám, že se dostanu někdy k divadlu, ale zatím kameru. Jste vlastně předala štafetu i mamince, protože vaše maminka teďka v Zoo bude vlastně jako nová postava. Umíte si představit, že byste se setkali na place i vy dvě spolu? Jako my už jsme to jednou doma probírali, bylo by to hrozně jako fajn, ale zase by to bylo trochu víc stresující v tom, že jsme jako spolu a my už, když jako mamka mi pomáhá se učit text, tak se dost hádáme, takže jako, ale bylo by to jako fajn zkušenost určitě, no. Takže mamča dává nevyžádané rady? Mamka by to tak nenazvala, ale řekla bych, že trochu ano někdy. Nebo spíš jako by ona říká, že já ji neposlouchám a mi zase přijde, že je na mě hrozně jako přísná chvílema a hlavně nemá tu trpělivost jako třeba nějaký herecký kouč a takhle, no. Takže hereckých koučů využíváte? Ano, mám svoji hereckou koučku Lenku Olšanovou a je skvělá, je to fakt super. Jiskří to někdy takhle jako s mamčou i v soukromí, že se někdy kvůli něčemu nepohodnete, nebo je to právě spíš jenom co se týče toho hraní? Určitě. Jako jiskří to někdy dost, někdy míň, ale jo, jiskří to, ježiš, tak to by nebyl ani normální vztah, kdyby to jako nejiskřilo, nebo doufám, že už jak doma to jiskří, ale u nás jako někdy ano. Co vás vlastně teďka čeká ještě pracovně, kromě toho, že jste naznačila, že možná se něco rýsuje? Teď jsem ve třech castingzích, jako v průběhu. U jednoho jsem fakt jako v nejužším kole, tak uvidíme. Ale zatím není nic jako oficiálního, takže tak. Jak to zvládáte se školou? Jak tomu vlastně třeba přistupují spolužáci, že se vám takhle daří a že věnujete čas tomu, abyste byla i na televizních obrazovkách? Já si myslím, že spolužákům to je dost jedno, že to jako nějak tam jako neřešíme, jak nejsem na té konzervatoři, tak se jako nikdo nechce to, co mám vlastně já. A jako se školou to stíhám, zatím to byla jako menší role v té Zoo, nebo jako bylo toho dost, ale jak mě to bavilo, tak jsem to jako nějak stíhala, ale kdyby byla větší, tak samozřejmě škola to podle mě bude jako respektovat a nějak to jako vyřeším nějaký individuální plán nebo tak. Takže i nad tím se třeba přemýšlelo, že by to mohlo do budoucna přijít. Jo, určitě, určitě. Jako už jsem to tam řešila, jsme tomu všichni jako otevření a uvidí se, no.